Ahoj kačeři, já vás vítám u dalšího dílu, který se týká typu cache. Tentokrát je to třetí díl, kde si probereme mystery cache, nebo taky mysterky, jak se tak běžně říká. Tenhle ten seriál je zaměřený na to, aby začátečník nebo i případně pokročilej si dozvěděl nějaké věci o tom, co ty mysterky jsou, případně si rozšířil nějaké svoje obzory, proč ty mysterky jsou takhle značen a jaký je důvod, proč se cache zakládají jako mystery cache. Ty mystery cache nebo mysterky jsou na jakýkoliv mapě, v jakýkoliv aplikaci, kterou používáte, značený jako bílej otazníček na modrém poli. Zase to s největší pravděpodobností takhle bude značen úplně právě ve všech těch aplikacích, které třeba používáte v mobilních telefonech. A my si teď řekneme, v jakých případech se používá označení mystery cache a následně, co to vlastně pro nás znamená. Takže pojďme se podívat na takový krátký přehled o tom, kdy cache je značená jako mystery cache a co vlastně od toho můžeme čekat. Co od toho modrého otazníčku můžeme na té mapě čekat. Důležitý pro nás je, že ta cache zase není tam, kde ta ikonka je. To finále, ta finální cache bude s největší pravděpodobností úplně někde jinde. Hodně se to používá, když už není místo ve městě. Například samozřejmě, je to jenom příklad, takže když byste chtěli dát tady a už by tam nebylo místo, nebo zrovna tady, tak tam dáte tu ikonku té mystery cache, ale ta finálka, kterou vy si spočítáte, ke který dojdete třeba nějakým luštěním, může být úplně někde jinde, třeba tady. Někde na krytý mapy. Neznamená to, že když tam ta ikonka, že tam ta cache fyzicky bude s největší pravděpodobností tam není. Tak a pojďme se podívat na ten přehled toho, co všechno se dá označit jako mystery cache. Za mystery cache můžeme považovat různé cache, a to za prvý cache s šifrou, nebo cache, když otevřením budeme potřebovat nějaký specifický nástroj, noční cache, bonus cache, challenge cache a ostatní cache, které nejdou jinak zařadit. Tak pojďme si to trošku probrat. Cache s šifrou jsou ty cache, pro jejichž rozluštění finálních souřadnic budete muset vyřešit nějaký rebus, puzzle. Od nejjednodušších, jako je Morzeovka, pro složitý typu Enigma a podobný jako různý šifry, které vás napadnou. Důležitý je samozřejmě nastudovat si listing. Dost často právě tu cache budete luštit z listingu. I například listingu, v kterým vůbec nic není a vám se to na první pohled zdá, že tam nic není. Takže cache s šifrou. Šifru najdete v listingu, nebo na ní budete muset přijít a následně se dostanete k těm finálním souřadnicím. Takže cache s šifrou jsou označovaný jako mystery cache. Nebo k otevření budete potřebovat nějaký specifický nástroj, příklad voda, magnet, šroubovák nebo nějaký jiný specifický mechanismus, který na tom daném místě je a vy prostě budete muset přijít na to, jakým způsobem to funguje a jak se do té cache dostat tak, abyste se mohli zalogovat. Tak, pak tu máme noční cache, jakákoliv noční cache, na kterou budete třeba muset použít svítilnu, tak abyste prošli nějakou trasu, abyste se tam dostali, nebo třeba UV světlo, UV lampu, tak všechny tyhle ty cache jsou označovány jako mysterky. Bonus cache, jakákoliv bonus cache je označovaná jako mystery cache, to znamená třeba bonus cache club cacheem, nebo jste třeba byli na tradičkách a našli jste někde na výčku, že bonusový číslo třeba C rovná se 2, tak si ho zapíšete a když nazbíráte všechny tyhle ty bonusové čísla, třeba z několika tradiček, tak potom vás to dovede k bonus cache. I ta bonus cache je na mapě a bude vám říkat, který cache musíte ulovit, tak abyste se dostali k tomu bonusu. To znamená, bonus cache jsou taky označovaný jako mystery cache. Pak tu máme challenge cache. Lidově by se to asi dalo nazvat jako cache s výzvou a jsou to takový cache, kdy musíte mít předem splněný nějaký úkol. Napadá mi v tuhletu chvíli, že budete mít třeba misterku, která je challenge cache a která bude říkat, že musíte mít předtím odloveno 10 jakýchkoliv cache
který leží víc jak 2000 metrů nad mořem. Dneska už existují různý ověřovátka, přes který si to na internetu můžete ověřit, že splňujete tuhletu challenge cache a většinou není problém ji najít, ale musíte ji logovat až ve chvíli, kdy máte splněny ty podmínky, které jsou v tom listingu. Takže vy, když ji najdete a zalogujete si ji a autor cache si ověří, že jste nenašli 10 cache, který leží víc jak 2000 metrů nad mořem, tak vám to prostě neuzná. Takže cache s výzvou challenge cache jsou označovaný jako mystery cache. No a potom ostatní cache, které nejdou zařadit. Jo, prostě se vám nehodí do jakýkoliv jiný kategorie, který už jsme buď probírali, nebo budeme probírat, tak se označují jako mystery cache a jsou na té mapě takhle uveden. Tak, a abyste neřekli, že je to jenom takhle strohý, že tady mám takovýhle jenom seznam, tak se v tuhletu chvíli budeme podívat na nějaký konkrétní příklady, abyste si nemysleli, že je to až tak jednoduchý, nebo spíš, abych vám ukázal, že existují složitý mysterky, na který není až tak jednoduchý se dostat nebo se na ně podívat. A proto zároveň i říkám, že to není úplně až tak pro začátečníka. Rozhodující je pečlivě si přečíst listing, a je to důležitější, je to ještě snad důležitější než u jakýkoliv jiný cache, protože jinak se prostě tu cache neodlovíte, než si pečlivě podíváte do listingu a když vám to nebude dávat smysl, tak na ní prostě nebudete chodit. Tak a pojďme se podívat tedy na nějaký konkrétní příklady. Tak a pojďme se podívat na naše příklady. Já už jsem si tady připravil mapu, kde jsem si vyfiltroval jenom mysterky a podíváme se na to, jaký typy mysterek můžeme na té mapě najít. Dáme si pár příkladů, nebudeme samozřejmě rozebírat všechno, co jsme si ukazovali v těch předešlých bodech. Tak já tady jenom zabrousím na nějakých pár bodů. Tady, super, jsem se trefil zrovna, je to bonus Adventure Lab na pivo do budoucnosti, takže tady vidíme jednu bonusovku, na kterou se dostaneme po odlovení Adventure Lab se stejným názvem a bonus cache máme tady, takže když ji teď rozklikneme, tak se dostaneme na nějaký konkrétní úkoly, respektive dostaneme se na to, jak ji odlovit. Pravděpodobně v Adventure Lab bude nějaká nápověda, že po odlovení nám to buď ukáže souřadnice, nebo nám to řekne, jak se na tu Adventure Lab dostat. Takže po rozkliknutí se to dozvíme. Tak, další takovou jako mysterkou například je třeba, mám pocit, že je to jedna z těch hodina matematiky, to je moc pěkná věc, protože tam si, na tom si hezky ukážeme, jaký rébus třeba musíte řešit. Já jsem si ji tady otevřel, je to super, vidíte tady mapu, vidíte tady nějaký obrazec na mapě, a podotýkám, že všechno jsou to cache pro běžný uživatel, nejsou to prémiovky, takže tady neprozrazují nic tajného, ani nebudu ukazovat řešení, jsou to všechno informace, na které se běžně dostanete. A vidíte tady nějaký obrazec, Plzně konkrétně, s nějakýma úsečkama. Ty úsečky máte tady uvedený, máte tady souřadnice těch bodů, těch úseček a úkolem je nalézt cache. A tu cache najdete, když naše dnešní cache je uložena v geometrickém středu města ohraničeného červenými čarami. Takže vy už za pomoci matematiky nebo třeba IKEDu, kdo jste třeba strojař nebo konstruktér, můžete využít nějaký kreslicí software, kde si prostě zjistíte geometrický střed a v tom geometrickém středu je umístěná ta cache. A nebo prostě pomocí matematiky, za pomoci výpočtů geometrických naleznete geometrický střed a na tom místě budete hledat finálku. Myslím si, že tohle je hodně hezký příklad toho, jak se dá použít mysterka. A hrozně se mi to líbí, je to moc pěkně udělané. Tohle je typ mysterky, která je jasně daná, jasně víte, co luštíte, je to moc hezký a přehledný. Takovýhle mysterky jsou prostě radost řešit. Tak, vrátím se zpátky na mapu a vrátím se na takovej oříšek. V Plzni máme takovou sérii týkající se hliníku. Ale já teď na to najedu. Máme tady takovouhle pěknou sériku.
3x2 rovná se 7 hliníků, hliník na dovolený, což je hliník, hliník se odstěhoval do Humpolce, inspekce hliníku, infekce hliníku, dezinfekce hliníku, aplikace hliníku. Je tady toho hafo, váže se k tomu takový zajímavý příběh, kdo bude chtít, může trošku zabádat nebo poptat se. A my si teď ukážeme jednu z těch keší, abyste viděli, že ne všechno je úplně jednoduchý. A podíváme se, inspekce hliníku, jo, inspekce hliníku, já si tady rozkliknu ten listing, mám ho tady a to je všechno. Tohle to je všechno a to není moc pěkný. Protože já už tady mám vyluštěnou finálku té keše, nicméně nebyl jsem na ní nikdy, takže já to zakřížku, aby to nebylo vidět, protože to tady mám v poznámce vidět, i když si nejsem jistý, jestli to je správně. Nicméně tohle to je celý listing. Okay? Tam dál už nic není, nejsou tam žádný waypointy, nic, tohle to je celý listing. A vy z toho listingu musíte zjistit, o co se jedná. Může to být ve zdrojovém kódu, může tam být skrytý obrázek, který se tváří jako bílá stránka, můžou být ukrytí třeba i instrukce v obrázku daným. Je to opravdu, co vás napadne, to si prostě zkusíte. Dost často budete muset asi poprosit o pomoc, protože takovýhle typ keší je složitý a když se vám neukazuje nic ani v listingu, tak víte, že luštíte opravdu složitou cache. Ještě vám tady napovídá ten terén, terén 4. Takže už z toho můžete jasně vědět, že obtížnost 4, tak obtížnost 4. Terén 4, je, že, terén 4 koresponduje tady s tím stromem, takže s největší pravděpodobností na stromě. Vyžaduje lezení po stromech, ale obtížnost 4. Takže to luštění nebude úplně jednoduchý. A ono je to jasně vidět i z toho, co tady vlastně vůbec nevidíte. Ten listing tady vlastně vůbec není. Kdo takovýhle listing někdy otevřete, nebuďte z toho zmatený, koukněte se do mapy v listingu, koukněte se do waypointu, jestli tam něco není, koukněte se do názvu, zkuste si to všechno dát dohromady. Může se taky stát, že vám neporadí ani autor, protože nechce. Protože chce, abyste prostě luštili, ale i takhle složitě může vypadat Mystery Cache. Otevřete listing a nic tam prostě není. Tak já se vrátím do té mapy, já bych vám rád ukázal ještě jednu cache, která byla odlovená, má FTF-ko v roce 2017, myslím, ale není tady. Bohužel jsem zjistil, že je prémiovka, takže vám ji neukážu, ale kdo bude chtít zapátrat z vás, tak se podívejte na Plzeňich v okolí Nepomuku. Je Mystery Cache, která má jenom FTF-ko, nemá ani STF-ko. A to FTF-ko je z roku 2017, žádný další kačer zatím neodlovil. Máme rok 2020, takže 3 roky je tam FTF a není tam ani druhý nálezce. A možná by to pro vás bylo zajímavý. Neukážem si ji, zkuste zabátrat v té mapě. Je to okolí Nepomuku, Plzeňich. Myslím, že nebudete mít problémy najít, pokud jste prémiový. Tak, to byly takové ukázky toho, s čím se vlastně můžete setkat, co můžete v reálu vidět. Já doufám, že jsme si to nějak rozumně jakoby řekli. Ještě mi napadlo, že bychom si mohli ukázat nějakou tu challenge cache. Tak já se to pokusím najít, vydržte, já si stopnu video a zkusím se přeběknout. Mám takový pocit, že v okolí Železní Rudy taková cache je, o který teď momentálně vím. Takže ji zkusím najít a hned jsem zpátky. Je to přesně jak jsem říkal, existuje tady jedna cache, která se jmenuje Challenge na Jezerní hoře. Pozor, teď zabrousím možná trošku jako někam jinam, tak ta challenge cache není umístěná přímo na Jezerní hoře, protože Jezerní hora jako taková leží v chráněném území, nesmí se na ní vstupovat, takže tam nevstupujte, celoročně je tam přístup uzavřen, protože tam hlízní tetřev, takže se tam celoročně nesmí, takže dodržujte to, nenajdete tam ani žádný cache, nemá cenu tam vstupovat, ale ta cache leží úplně trošku někde jinde. Ta Jezerní hora jako taková je někde v těchto místech. Vidíte, že ta cache je někde jinde. A já si rozkliknu ten listing a tady vidíte tu výzvu.
Relativně snadný přístup k cache nahrazujeme nestannostní podmínek. Toto cache je tzv. Challenge cache, tedy cache, kde musíte splnit určitou výzvu. Naše výzva je následující. Abyste si mohli zalogovat cache, musíte nejdříve nalézt 10 vrcholových cache na různých horách o výšce alespoň 1000 metrů. Výborně, krásně to koresponduje s tím naším příkladem. Počítají se skutečné vrcholové cache s tematickým názvem, dokonce s názvem, to znamená názvem kopce. Uznáváme pouze vrcholové cache, ne jakékoliv na 1000 metrů. To znamená, musí to být konkrétně ta cache k tomu danému vrcholu. Asi jasné na vysvětlení. Pro inspiraci můžete využít stránky tisícovky.cz. Uznáváme pouze tradiční cache, earth cache a virtuálky. U ostatní bychom neměli možnost kontroly. Cache může být i vaše vlastní, pokud vám tedy přijde, že v vašem okolí je takových cache málo, můžete si nějakou založit. Počítají se všechny cache splňující předchozí podmínky, tedy i ty nalezené před publikací této cache. No, to tak většinou bývá. A tady je nějaký doplňující text ještě k tomu, který si můžete prostudovat. Kdyby to někoho zajímalo, tak číslo té cache je teď tady takhle nahoře. Vy se můžete podívat a třeba se nad ním vypravit a budete mít jednu challenge cache. Třeba už to máte všechno splněné, to, co se uvádělo v tom popisku. Jo, takže tohle to je krásný příklad challenge cache. No, nezapomínejte na obtížnost, na terén, na atributy. Já jsem moc rád, že jste sledovali tenhle ten díl od blogu www.zašipkou.xyz o typech cache a příště se podíváme zase na nějaký další typ. Na výběrech máme ještě hodně, tak já se teprve rozhodnu, co zveřejníme. Možná to bude něco technicky zajímavějšího, ať trošku přeskočíme od těch papírových nebo od těch jednodušších na něco maličko složitějšího. Tak a budu se těšit znova naslyšenou, protože se nevidíme, a přeju vám hezký odlov. Tomíček, ahoj.